Lorelei, Lele. Haló. Nazdar, nazdar, nazdar. Nazdar, Lorelei. Vítej tady u nás. Tak. To ještě mohli dát. To máme, toto máme. To je na menic. Jo, teploměr a... Tlakoměr. Tak. Teploměr, tlakoměr, antenita. To máme taky. Palivo taky. Otevřeme. Pa. Get to progress. Tak. Get to progress. Yeah.
otevřít mír znovu. Tun, to ještě není tolik. To nefungovalo. Takže uložit. No a...
Osádka žádná, to může být. Tady máme kargo, to může být taky. Tady máme Karman, Valentina, pilot, nevědec a turista. No, to uděláme v příštím startu. Ahoj. Nazdar, nazdar, nazdar. Stál jsem si nějaký nový módy. A tak zkouším vyslat trošku jinou stanici na vyšší dráhu. A uvidíme, jestli se mi to podaří. Tak. Nejsem si zcela jist.
Tak... No. A jen se ukáže. Tak... V podstatě jsem se díval a... Zjistil jsem, že bych měl... Ale tak 15 vteřin nebo 25 vteřin před dosáhnutím a po. A být zaměřený na upgrade. To by mělo snad hodit na správnou běžnou dráhu. Tak uvidíme. Tady máme, to máme. Jo, tady na dvojice máme motor. Ano. Takže prosím na vteřin, ještě vydržíme. Ještě kousek. Asi pozdě. Takže
máme Javier Engineer. Parker. To máme tohle z ty motory. To slabší. 305, 320.
Tady máme kolik? 1700. Tady máme... Tak 1,63. Půjde tam toho dost. Dobře. Takže jedem. 1700. Tak, a drž. By možná stalo, tady dáme, tady čerpáme dřív, takže toto dřivo dodíme. Takže toto dodíme. Potom přecházíme na tyhle ty motory. Tak to oddělíme. Tak a to už. Už máme. Vložit. Co to říkáš, Kirov? Bude to lítat? Nebo to spadne. Vypadá to zaujímavo. Jo, ten Hager mod jako nevypadá vůbec špatně. Má to zajímavý tvary a hlavně jsi schopen postavit ten ruský Sojus a Progres, co oni používají. Má to zajímavý panely, zajímavý prostě servisní modul. Jo. Vidíme, jestli to bude i lítat. Jako ty nádrže jsou dobrý, nemají sice odhazováky. Ono je to něco za něco, jako když tak ti to můžu poslat. Vody. Já akorát ti pošlu přímo adresáře, protože jsem tam musel odmazat nějaké věci. Některé věci jsou nepodporované. Ale teoreticky... Je, Mozes, já to musím ty SRST dát všetko dokopy. No. Jako je pravda, že to má tu nevýhodu, že ty SRST motory jsou sice jako zajímavě silný, ale nemají ten gimbaly. Takže nahoru to poletí a to je tak všechno.
co mi urval. To mám strašnou radost. Musíme to točit. A jsem to zapomněl nacpat takový ty staggingy. To tak malo být. No, to tak nemělo být. Ne. To tak nemělo být, protože to je špatně. Tohle se to nemá být. Tak, tak, tak. Vyšší rychlost. Jo, a ještě potřebujeme tady ten uložit. Jako mě už se podařilo s tou raketou v podstatě dostat se na oběžnou Prahu, úplně luxus, super, skvělý. Ale mě pravda bylo něco lehčí, byl tam jenom ten modul hore-dole. Teď mám přece jenom o pár kilogramů víc. Spíš tun. Dobře. Spíš tun. Vypadá trošku lépe ten start. Dobře, začínáme mít na zvukovou rychlost. Čím je to lehce točit. Tak. Výborně, ty nám upadly, super. Tak, teď to hodíme na 40 stupňů. Dostaneme se do toho.
se počkat. A já to nechci odhodit hned. Ne, počkat. Tak. Pracujete na stěnu. No, takže zpátky k rysovacímu prknu. Takže kolik tady je 1700? Tady je míň. Dobře. Pořádku. Tak. Teď je problém. Teď je problém v tom startu. Takže my si tady budeme muset přidat ještě. Přidáme tady nějaký tyhle. No, ono ve výsledku to není dost tak jako koukám. Tak jednoduché to tam dostat.
války. Kolik máme? 1,81. Tak to by snad už mohlo jít, ne? Tam se prostě potřebuje dostat co nejrychleji nahoru, no. Co nejdál, aby se nám podařilo to co nejlépe uročit. To je na vrchu, tak je to dobré, ale dostat se nahoru, to je problém. A je to taky o tom, že samozřejmě zase startu současně víc věcí, no. Kdybych to vynesl na třikrát, asi by to tam už bylo. Rychlost máme dobrou. Dobře. Nakoupit. Vesmíru, pojď. No, to už vypadá trošku lépe. Tak, to prázdné. To jsem si měl myslet. Takže znovu. Musíme to udělat za běhu motoru, ne z přivyklutých motorech. No,
No ale už to bylo lepší, už to prostě vypadalo jako start kosmické lodě. Šups. Ještě na orbitální rychlost. Tak, letíme. Je to dobré. Dobře. Můžeme odlehčit. Jo, dostaneme se pěkně na orbitu. Jo, tak teď už je to dobré. Teď už je to až moc. To by bylo dobré, 204, ano. Fajn. Tak. Natáhni se na správnej ten. Správnej směr. Šoupneme ta 29 vteřin. Tak, 6, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Start. Jsme na orbitě. Jistě. Čebit. Takže orbitu bychom měli a teď potřebujeme přímanévr tady stanout orbitu. No, necháme to tak. No, můžeme vytáhnout solární panely. Tak. Rozlož to pěkně. No, dívej se. Jak to krásně. Ještě nás zbyde spousta paliva, spousta. No ale to neznamená, že to nejsme schopni tam s tím něco udělat, to jako pozor. To tady dostane na běžnou dráhu a může mít hlavy nádrže prázdný. Takže krásná orbita 204 na 204. Tak. Skenování gravitační, odečty magnetometru. Nějaký experiment. A materiálu. Náze po přenosu vysílat snack. Dobře. Tak snack, zkontrolujte data. 50. Nemáme posádku, tak jasně, tak nemůžeme mít všechno, že? Takže to jsme odpojili. No a tady máme v podstatě modulu
trošku hledovej. Ale pořád tam máme i... Třeba by toto mělo fungovat. Tak. Dobře, uděláme. Můžeme. Když tam pošleme... aspoň jednoho vědce. Respektive, než sem pošleme základní posádku. Tak tady máme přistávací uzly. Je vprostřed. No. Tak si odpojíme. Resko. Jenom tak jako pro měnu, takže vysuň pro B, může být. Ej, karamba! Aha. No, jako naručilo se to a bude dělat hodně blbě. Tak to nevím, jestli se nám to podaří.
třeba jo. Jo. Dobře. No. Takže problém je akorát v tom, že ta lesa sonda umí jenom navigaci na to, neumí na cíl navigaci. Dobře. Tak to chvilku počká. Fajn. Toč to. No, toč to správným směrem. Jasnečka. Tak. Pojď to do klidu. A ty počkáš. Takže uložit. Noc 2. A jdeme tam poslat. Loď posádku. To bude asi nejrozumější. Máme nachystanou loď. Máme nachystané 2 transportní lodě na oběžnou dráhu. Jejich starty by měly být v uvozovkách levné. A jsou to zároveň návratové moduly. Takže na takovýto pendlování hore dole. A jedně musím pořád, jedně musím furt startovat. No, no to bude asi lepší, ta zásobovací trasa. Co ty na to, Kirov? Tak. Mirinda už tam máme, takže teď použijeme. Takže použijeme Sojus 3, ale my to máme jako I. Takže Sojus 3. To je jenom 630, teda 38 tisíc. Což by nemuselo být tak moc. A co tam ovšem musíme namontovat? To je pravda, tak tam budeme muset asi přidat tentokrát výjimečně. No jo, jenomže to tady máme taky. No, dobře. Takže... No, bude to muset přimotovat tuhle jednotku. Nějak, někde. Takže. Hej. Dobře.
klasicky rokovat si ten element. Nevím, jestli to k něčemu je dobré. Ale možná jo, já nevím. Tak. Bohužel tady jsem tam dal tady tyhle cty, ale oni jsou takové malé, no. 43 tisíc, tak. No, hoděcí jednotku jsme sem dali. Když tak tom děláme, kolik stojí tady tyhle cty. To je stovka. Tak, toto. No a posádku. Tak. Pilot. No já potřebuji hlavně vědce. Takže vědec, ten tam půjde. Inženýra. Toho potřebujeme sebou. A pilot si udělá taky vycházku. Dobře. Vědce tam necháme. Tam něco dělá. Čups, čups. Čups, čups. Zítele ten star nás přihrává 35 nebo 630 tisíc, což je daleko méně než star čehokoliv většího. Co to je? Neskoušej to na mě. Tak. To roztáhneme. Byt. Tak, hodíme to. A papsi. Zkusíme teda postup, který se nám osvědčil ve smyslu, jakože nám to fungovalo. Jsem tam zapomněl dát světla k ruci. Nesvítí. Tak, 40 vteřin.
Zkusíme znovu. Na 97. Tak. Další zážeh. A poslední zážeh. Děláme skoro 5 vteřin před koncem. A jestli se nám to nepodaří, tak jsme přitě a Batě s rivákama. A máme tam ještě jeden motor naštěstí, takže to není dost tak hrozný. Tak. 11 minut do dopadu. Ale my zkusíme... Kolik? 10? 15 vteřin? 15 vteřin. S tom to nemáme. Nemáme. Dobře. Ale máme tady ještě tenhle ten motor. Jsme ho nechtěli použít, ale aby žnou trhal srdstvenem. Dobře. Aby žné dráze by jsme byli. Takže teď potřebujeme připravu na mír udělat z tebe orbitální stanici. To je zásada. Tak. A co bude říci? Ovládání odsud. Tady vlastně nemáme žádný ovládací ten, aha. Žádný ovládací, no tak, že mě nezbíře nic jiného, když. Ovládání odsud, no. Jdeme port. Docs. Si. To nazveme port
dobrá. Dáme Lvoraň odsud. My vlastně to nemáme jak přejmenovat. Ahoho. Tam se připojí nějakou říct jednotku. Dobrá. Připnulce. Jdeme prd. Jsme i se odpadali. Svární sice nám je to prd platný. Nemáme světlo, no. Nedali jsme si tam světlo. Světlo jsme si nedali a... takže jako cíl... tam jako, no. Toto je jeden manévr, 17. To mám ještě dost. To je dobré. Čups. No i ty panely jsou zvláštní v tom, že oni mají jenom jednu stranu, která funguje. No a... přímý slunečí svit, ale nic. Je zajímavé, přímý sluneční svit, ale nic to nebere. Kováno. Tak, otevři hlerovou tlamu. Potřebujeme přijít na to, které panely budou kdy fungovat. Protože... teď funguje, jo? Já si potřebuji otočit. Dobře. No, máme tady inženýra, takže inženýrský, pojď to levý, takže co?
Ups. Jako co, jakože nejde? Jakože s tím nemůžu hýbat? No dobře, no. Tak nic, no. Takže ty to dávají, ty to nedávají. No. Ty dávají, který. Kovan servis. Prostě... ze symetrie... a je mi to stejně platný. Nevím. Řešíme to potom. Tak, kde tě máme? Tady tě máme. A toto je 9 a já jsem zapomněl. Přidám manévr. A 12 000 kilometrů. Máme dobrý. Tak skočíme. Kováno. Vždycky musíme jeden nastavit. A je teda zbytečné mít tam dva, pokud se nám nepodaří ten jen otočit. Tady bere. Tento bere. A, dobrá, takže bere ten...
máme, co tady máme? Poklad. Který je to bere? Levo od poklopu. Levo od poklopu ten bere. Takže zkusím otočit tady ten druhej. Zoro náma. Potom tenhle ten bude brát taky. To tak? Jo. A ten to nebere. No. To je jediný způsob, jak to udělat. Tak. Tady máme nic moc. Tady hodíme, přidáme manévr. Tady s těma panelama vyřešíme. No tak on ty prostě musíme správně otočit, no. Já jsem původně myslel, že ty panely berou z obou stran. Ale neberou, tady neberou. Dobrá, zavři hledovou tlamu. Tak, 351 m2 tam ještě zůstalo. Tak, dofláváme elektrický proud. Teď akorát počkat. Akorát musím počkat, až to bude nesprávném tým. Dáme manévr. Kolik budu muset udělat v oběhu? 3 dny? A 3 dny počkat, jo? A tak já si myslím, že asi to by šlo. Jo. Tak počkáme 3 dny. Stejně mezi tím musíme tedy udělat úpravu letové dráhy naší velké sondy s jontovým motorem.
Marie. Tady naše Sonda Sondovič. Zasadat to pozorování. Teď skenování. Musí být na aktiva na služení. Dobře, no, furt. Je to vlastně máme, že jsme chtěli vidět, jak to tady proletí, aha. Není manévr jako takovej. Vlastně by se měli vlastně uniknout monu, uniknout krbinu za 6 dní a dostat se vlastně na vnější oběžnou dráhu. Ty jsou turisti na výletě. A takhle to je. No, tak asi to trošku urychlíme, ale předtím si teda budu odskočit, přátelé. Hned jsem zpět.
Můžeme na to, přátelé. Tak. Rečtíme retometru. A tak. Yes, to můžeme. A pak budeme vlastně se poslat, no. Tak kde máme ten? To je, už to nemůžu. Ahoj Pytláku, vítám tvoje diváky. Jak to nemůžu, to jako... To nemůžu poslat. Zrušeno, tak, no, vidíš. Takže seber. Takže. Info červený dalekohled, jasně. Tady jedu. Ještě můžeš. Ups, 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 ups. Tak, už je pozbírej nám všechno. Studenotyho si necháme a potom gravitační skenování. To si taky necháme. Dobrá, tak. Zkusíme tady něco odeslat. Toto nic, toto nic, toto nic. To nic. Dobře, toto můžeme odeslat. Toto taky můžeme odeslat. Sakra. Ještě tam máme něco. Ne. Tak všechno. Dobrá. Takže zrychlíme. Vytečně sklávání. Trojce ne. Trojce ne. A pětce? Jo. Máme uskladnění. A tady máme našeho procenta. Takže, jasně, a proletíme v 68 kilometrech. Tak. Červený dalekohled. Tak. No a jak teda proletíme kolem něho? Kaš.
můžeme. Máme teda trošku víc. Máme 760 orbitu. To je zrychlý. Máme tam spoustu, ale spoustu, spoustu toho. To manévr. Skočit sem. Tak, přeskoč. Mrzkne pryč. Skočíme sem. To nás šupne ještě víc pryč. Ups. Tak. A měli bychom plně přejít tady tuhle z tu orbitu. To by teoreticky mělo být. A jsme na únikové dráze. Na únikové dráze od. Tak. No a když se teda dostaneme sem, to je za 5 dní, tak uvidíme, co bude dál. Takže, Jon, šup. Takže paliva jsme ušetřili spoustu, protože se nám to podařilo udělat jako gravitačním prakem. Takže teď je to o tom, že by snad mělo tady dojít k tomu, že se dostaneme na orbitální dráhu někde bokem. Tam bychom možná mohli možná tady můžeme trošičku na co? Uvidíme, co bude potom. Dobrá, tak jdeme řešit Mira, to jsme mohli přeskočit. Tak. Já, 13 diváků, a vítejte, přátelé. Tak, jdeme na dokování naší obližné té. Akorát teda budeme muset trošičku přeskočit pár dní. Tak, kde ho máme? Tady máme náš Sajus 3. Máme náš Sajus. Tak, tady seš. Energii máš dobytou, ano. Takže, ty třikrát
budu blinkat, budu blinkat, budu blinkat, budu blinkat, budu blinkat. Tak. Trošku se nám to pozvraceli, ale jsou vytlemení všichni, jak zákon káže. No. Takže tady máme naši stanici Mir. Dobře. Toto smázneme. Tady bude 27 km, teď jsme 17. Teď jsme 17. Dobře. Takže otevřeme hladovou tlamu. Zkusíme teda, jestli se nám podaří s ním něco udělat. 16 kilometrů. Ups. Tady upneme toto. 27, ale teď jsme 16. Dobře. Takže tam bude 6 kilometrů. Kolik máme půlku paliva, to je ještě dobrý. Takže budeme trošku před ním, to nevadí. To nevadí, to dokážeme zabrzdit. Dobrá. Tak jo, no, tak trošku zrychlíme. Jsme 7, budeme 5. Tady budeme 34, dobře. Musíme co? Musíme odcílit, trošku zabrzdíme. Dobře, takže se pojeme stejnou rychlostí. Tam už máme mít rozdílnou rychlost.
že tam bude kilometr. Kilometr 26. Skočíme sem. Hej! Dobře. Blížíme se. Takže RS-ko. Zavřeme hlavou hubu. Lepší. Jenom to funguje dobře. Tak. Máme nějaký slunko někde? Ne.
300 metrů, jo? Počkejme se na 120 metrů. Mezi tím můžeme přečerpat nádrže. Metrů a blíží se. Propelantu máme dost. Teď prostě musíme vydržet. Teď se nám je to orbitální manévr. Chvilku to bude trvat. Že budu muset. Tak, kde to je? A stav jako cíl. Tak.
my tam... My jsme... No. My budeme se tak lehce v oběd. Prostě. Jo, je tam. Ale no tak jako... To takové jako přistání opravdu mezi a asi by měl příště sundat ty solární panely, když tam budu přistávat. A, dobře. No. V každém případě děláme save. To je první věc. Druhá věc. Genevský, pojď ven. Tak. Zapni si vizor. Pse. Dobrá.
a budeme trošku pracovat. Ups, takže jeden. Posun. Druhý. Dobře. Takže to je jedno posunutí. Druhé posunutí uděláme tady. Příště tam bude trošku více místa. Dobře, takže to je jedna věc. Druhá věc. A potřebovali jsme tady strčit. Navadit si ten. Daleko. Co ty, když to bylo lepší? Dobrá. Neříkej mi, že to tam prčic nenamontuju. Evidentně ne.
No, v každém případě jedec Tafen. Tafen, takže převod posádky. Převod posádky sem. A já to nechci dělat po tmě, tož pojď na světlo. Strašně špatně. Tak. Inženýrský. Pojď ven. Tak. Zkusíme to teda znovu. Dobře, takže my si tady vezmeme jedny skutky. Dáme teda sem. A uděláme save. Ložit. Přepiš. Takže pojď ven. Puse. Výborně. Tak. Takže pokus další. No, dívej se, že to jde. No. Motové bychom to tam měli. Tak. Dobře, zkusíme to. Takže. Takže zkus to. Nazdar Mephisto, čau. Musíme to odpojit. Takže odpojené by to bylo. Tam je sásko. Může být. Tak, zkusíme stavební mod. Takže toto. To nemůžu sundat? Ta prčic! Kramba. Tak nic, no. Jste jako cíl. Ovládání odsuď. Ahoj, čau, Dragonblade. Nazdárek. Díky za follow. Si to vážím a...
Tak. Čups. Vysuň tu sondu. No. Dobrý, seš tam. Fajn. Tak jo, takže to tam nedám. Tak se tam vezi dovnitř. Nastup. Více. Nastup. Dobrá. Co by to... Ne. Počkat. Jsi tady, že? Třeba posádky. Budu přistávat svýho modulu. Takže máme tam nějaké věce. Teď je otázka, jestli mobile processing lab. Zkontrolovat data. Přenos data. Nepoužitelný, jo? Aha. Přenos dat. Je už uložen, jo. Přenostat. Dobře. Stav laboratoře. Nedostatek posádky. Jo. A tady? Je tam jeden. No dobře, ale pilot, inženýr, pilot, jedna, dobře, když máš takhle, tak můžeš obnovit, jo? Mhm. Tady máme nějaký renons. Tak, upravit, nastoupit. To vypadá, když by nám to nedělalo to, co nám to má dělat. Sádky. No, nech
Nechám tě tam. Nechám tě tam. Ale... Teplojsnek. Já myslím, že to bude normálně fungovat jako. Aha. No evidentně ne. Evidentně to tak nefunguje. No. Tak. V každém případě tady máme. To máme ještě. Nic tam nemáme. Takže. Odpojit. Resko. No to už je jedno. To už za to prdím. Tak, zasuň. Dobře. Ty nám svítíš. Ty se nám vracíš domů. Tak. Otevři hubu hladovou. Takže dáme to vnitř. Tak čím jsme se trošku vyosili. Tady uděláme manévr. Teoreticky by to mělo být. Aha. Chceme ale přistát tady. Zas ve tmě, jo. Ježišmarja, to tak nemám rád. Přistávání ve tmě. Pošle domů. Dobrá. Uděláme přistání. Použil servisní modul nic. Jak jsme to říkali. No tenhle vej, ten je funkční, ano. Složit. Takže takové orbitální hop sem, hop tam, Tokyrov je úplně luxus. Tak, nevypadá to špatně,
ale ty solární panely asi nejspíš nebudeme používat originální. No, v každém případě... Mohli bychom dopadnout tak nějak jako relativně blízko. Takže minimální tlak, minimální výška, dobře, tady máme pilota inženýra, věci jsme rychle na vrchu. Samozřejmě se budeme přistávat do tmy. Ups. Takže přechody mohli jsme vyhodili. Takže parák je hozenej. Tady štít teplný máme. Máme ty skrapání. No, bychom mohli... Jo. Radiátory nám běží a plný výkon. Nabereme na přistání. Nám ty radiátory nejsou nic moc platný, kromě toho. Tím přistání nevypadá špatně. Samozřejmě tam nedoletíme, ale skončíme ve vodě, no tak dobře. Co to je toto? Ne. Se nás rozhodilo, ale vůbec se mi to nelíbilo. Tak, v 15 kilometrech.
Elektřiny mám ještě dost. Baráky se venku. Štít nám to přežil. Ano, stane tě totiž Zeus přistává jenom na jenom na ten spodní díl, nepřistává na ten vrchní. Taky fakt. No, ale účel byl splněn, tak ta orbitální stanice tam prostě tam bude tak, jak tam je a bude tam fungovat, no. Že ty vědecké moduly jsou na prd, tak s tím už prostě nic neudělám. Tak. Někdo se nutí do vody. Jestli tady ty ruské moduly mají vysokou odolnost. Dobrá. Pro přistání to stačí. Teoreticky bych tam mohl stačit jenom tu kouli. Co ty orbitálky. Ale 52 dny. Dobře. Může být. 6 tisíc, no 30 tisíc město jistě jeden start. Dobře, přátelé, takže to bude dneska vše. A pokračování bude zítra. Ale až tak večer, protože pondělí a já tam mám nějaký problém se serverem, tak ho budu řešit. Tak jo, mějte se, zatím přeji vám všem dobrou noc.